Ahoj, já jsem Xaver a vítám vás u svého 7. videa ze série Xaver hraje Minecraft. A dneska budeme pokračovat ve stavbě v té vesnici. Teďka jsem si tady dal vypalovat nějaký kameny, mohli bychom taky použít. Abych se pravdu přiznal, nevím úplně co dělat, ale chtěl bych navázat na nějaký postřehy mých známých, co mi poradili, co dělat a nedělat, ono prší. Ale i docela tma, nepůjde se vyspat. Půjde se vyspat. Se hezky ještě vyspíme a jdeme na to. Tak. Říkají mi, že to, že dělám zbytečně moc těch timelapsů, nebo že v každém videu mám timelapse. A že si s tím zbytečně přidělávám práci a možná mají pravdu. Je s tím určitě víc práce, ty kole asi dáme až potom, teďka to řešit nebudu. Je s tím práce navíc, zase na druhou stranu, myslím si, že není úplně nejlepší vždycky říct, hele, teďka tady postavím a boom, je to postavený, jsou lidi, co se na to rádi podívají a chtějí vědět, jak se to stavilo, nebo chtějí vidět ten progres postupně, takže z toho důvodu jsem ty tady nejlepší dělal. A já se k tomu ještě vrátím, teďka jenom koukám, kolik tady máme těch vesničánků. No jo, všichni tam kopice. A co jsem koukal, tak jak jsem byl kousek ve vesnici, tak prostě oni to funguje, ale když jste v nějaký určitý vzdálenosti, myslím, že do 32 bloků, ale nechtěl bych kecat, tak oni se přestanou hejbat. Oni fungují, ale nehejbou se. A jak se nehejbají, tak pak nepropadávají dolů, tak teďka je tam hrozně moc, tak teďka se to množí ještě o to rychlejc. Tak, navážeme teda na tohle. Asi v dnešním díle je priorita udělat tady ty hradby. Pak jsem si říkal, že bych mohl postavit něco tady, ale jelikož je to ještě blízko té množičky, tak se mi tam nechtějí dávat tady nějaký domečky, nějaký takové věci. Takže jsem si říkal, a stejně to takový malý, jsem si říkal, jak to využiju. Tak to využiju k tomu. Chci si udělat čibenici, mně se strašně líbila. Vždycky, když jsem stavil dřív Minecraft, když jsem hrál, tak jsem vždycky stavil hrát auto a jsem musel mít čibenici. Takže to asi nebude tam ten svět výjimkou, prostě tady dám šibenici. Tady při tom vstupu bych třeba tady dal nějakou kašnu. Nebo prostě, ne kašnu, tu, jak se to jmenuje, na ty vědra, jak se tam pouští do studnu. Tak, jsem si vzpomněl, studnu. A tady už dál bych začal stavět. Mám místa tady nakonec dost, já jsem měl strach, aby to bylo malý, ale ono si myslím, že zase z těch domečků tolik stavět nebudem. Takže dnešním v pláně je prostě udělat hradby a asi tu šibenici, případně asi tu studnu a myslím si, že to bude tak díl akorát. Když teda ty timelapsy nemám dělat, tak je dělat nebudu. Takže dneska nebude, dneska bude případně jenom postřih, aby byl vidět progres. Tak, schválíme materiál. No, akáciový se nechám to dřevo. Jsem věděl, že jsem něco chtěl, ale určitě tady nějaký budou, určitě, že jo. Cihličky, jsou tady cihličky. Však to koukám, tak tady budu muset vymyslet nějakou tu bránu. Tak, akáciový dřevo, budeme potřebovat schody. Bez schodů to nepůjde. Moc jich nebude těch schodů. Ale to nějak dopadne. A jinak mám se teda víc povídat s lidma. Nevím lidi, pojďte si teda povídat. To je, dělám se nedu. Asi jo, jako měl bych, ale zase na druhou stranu, já si s váma můžu povídat, když vy si budete povídat se mnou. A že bych sem tam měl nějakou kopici komentářů, nebo že by mi chodil nějaký e-maily, nebo zprávy od YouTube nechodí, takže nevím. Ale je to tím, jako, že prostě jako ano, začínám jako, takže to je rada od těch zkušenějších YouTuberů, prostě mluvit s lidma. Budu. Určitě chci s váma taky mluvit, rozhodně, když mi budete radit, co mám dělat, nebo dělat to na přání, rozhodně mi to taky bude bavit, než úplně všechno vymýšlet,
rád se zavděčuju lidem, ale takže to, chtěl bych vás poprosit, ty, co se teďka tady zbloudili, vydrželi tady až do teďka, že jsou na to zvědaví, tak mi napište komentář. A napište cokoliv, líbilo, nelíbilo video, případně co udělat, proč se mi nelíbilo video, nebo proč mě sledujete, budu rád za jakýkoliv ohlas. Jo, jsem si chtěl udělat ty schody. Takže, když mi napíšete cokoliv, budu strašně moc rád. Aspoň budu taky vidět, že to má trošku smysl tomhle natáčení, že to není jenom pro moji potěchu a prostě pro snahu naučit se mluvit, když vlastně ani není s kým. Takže určitě napište, budu rád za každý komentář, pozitivní, negativní, hlavně, že nějaký bude. Tak, teď udělám nějakou bránu. Jak se mi to bude líbit? Ne, takhle se mi to nelíbí. To je další věc, no jako vlastně proč se na ty videa koukat, nebo vlastně v čem by měl být ten člověk dobrý. A říkám si taky jako, že prostě mě se ty videa nelíbí, protože mám strašně moc failů, jako to hrozný to kolikrát sledovat. Zase na druhou stranu český národ je v tom divnej a má rádo, když se někomu něco nedaří, nebo prostě vidí, že není sám, komu to něco nejde, takže chápu. Takže faily asi máte rádi. Proč? Takže možná i proto jsem nechtěl točit, nebo chtěl točit timelapsy, protože failuju a není co moc stát v tom podání. Takže, ale takže poučil jsem se, že prostě asi faily chcete, se vám to líbí, tak když se vám to líbí, tak vám to přece nebudu brát. Ježi, ale mně se to fakt nelíbí. Ještě když na to koukám, nevzal jsem si svoje akáciový kůbloky. Jo, nějaký kůbloky máme. Tak jo, tak já takhle pojedu. Myslím si, jako, že sice faily máte rádi, ale nemusí být zase takový kvantum. Myslím, že pro začátek to bohatě stačilo. Já jsem se znemožnil dost. Takže já už to tady takhle pomalinku dodělám. Vlastně už jsem ze spoda pěkně takhle do rohu. To víte, já už teďka dám pozor, aby jsem moc nefailoval. Teď už se daří. Jo, a ještě jak se mám soustředit na to, tak nevím co pořádně říkat a nechce by bylo teda ticho, a když teda timelapse dělat nemám, tak udělám prostřih, takže jenom abyste teda věděli, jak to bude vypadat. Tady budu dát nějakou kostku. Asi ne, tam asi takový půlbok povídám. A myslím si, že až nahoru necháme tam průchod, ať tam může být i ty sněhuláci. Takže takhle já budu dělat střížku. Ještě zpátky. Nebojte, jako failů bude, ale ještě dost. Jak vidíte, jako fakt mi to úplně nejde, nejsem v tom zběhlej. Nebo zběhlej. Prostě jako Minecraft sice už nějaký pátek hraju, ale nejsem žádný extra hráč. Takže jo, takže já se ozvu, až to tady všechno dodělám. Hradby máme hotový teda, máme všude střížku, máme tady udělanou i klembu jako pro východ, takže jako bránu. A je tam jeden blok vysoký. Takže tam takový ten špatný blok, na který se nespawnují potvoráci, ale mám tam i osvětlení, takže to vypadá podle mě hezký večer. A teďka jsem přemýšlel nad tím, jak to udělat. A vymyslel jsem si tady takovou obyčejnou bránu, kde prostě vykopeme dva hluboký,
Dáme tam sticky piston. Na to dáme zeď kamenou. To se normálně dá přejít, tady by se to přejít nedalo, protože ta klemba tam byla trošku zvednutá. A musíme to tak nějak napájet. A budeme to chtít taky otvírat z jedné a z druhé strany. Tady je to moc blízko, jsem zjistil. Takže nakonec páčku budu se dát až sem. No zdar krávo. A jednu páčku dám třeba sem. Tak, teďka tady vpředu stopneme. Dám si třeba vymyslet nějaký logický úvod. Něco jako OR nebo XOR v informačních technologiích. Tady si ten blok mohl nechat. Jak to uděláme? Nějaký pítry máme. Třeba tohle. Nějaký redstone. Tak, repeatery. Takhle. Takhle budou napájený. Ten blok. Vypěč, mi tady spadne, že pak tě nedostanu ven. Jdi. Utíkej. Tak. Pryč. Pryč. Tak, jak to uděláme? Tady to zaktivujeme. Třeba to znegovat. Takže to znegujeme. Jo, to znegujeme. Takže aby to pak fungovalo, se to musí taky propojit, ale tady se to uzavře nějakým blokem. A jestli tady to říkám správně, tak teoreticky, což tady dáme. Tady přivedeme signál, ale musí to být s repeaterou, aby to probilo až do té torčky, aby to zlegovalo tu torčku, takže to musí být repeater. A nějaký funkční blok, nějaký ten, nemám. No, tak to přivedeme na blok té páčce. Takže to zpětnu. Zpátky nahoru, protože nemůžu to skřížit ten signál, takže tady ještě nedělám hlínu, takže jsem přemýšlel nad tím, jestli tady takhle by to ta hlína ustřihne. Tak takhle to zatím takhle to vypnu. A když z druhé strany přivedu signál, tak to zase udělá změnu, tak se to zase zneguje i ta hansta a znovu se jakoby zaktivuje. Takže si do ní přivedu znovu proud, takže se to zase jo, jasně, teďka tady je signál, který tady prostě nejde tu torčku a tu honstu torčku a ten sta torčka tím pádem funguje, protože kdyby ta honsta nebyla znegovaná tímhle s tím, tak prostě zase probíjí do tohohle bloku, který ten blok bude napájet, ten si dvě a vypne to. Takže teďka přijde znova a blok a bude to negovat celý, tak to zase celý vypne. Když to někde zase setne, tak se to zase to. Je to trošku složitý na vysvětlení, to musíte spíš vědět, co od toho čekáte, co tam má udělat a vymýšlet to
není úplně jednoduchý. Tak tady vlastně jsem si to ještě mohl nechat. Do tohohle bloku budu si přijít taky nějaký signál. Poslední repeater OK. Asi bych to měl už napravit. Bloky, ať si tady nemůže nic spawnout. No jde. Tak se mi to dneska povede. Tak, takže teďka by to mělo být tohle. Ještě to teda zahážu hlino, protože si myslím, že něco nefunguje a netrefí. Takže jo, že prostě otevřu, zavřu. Uvědět to hodně. Takže prostě otevřu, zavřu sebou a je to. To samý teda udělám i na druhé straně. A teďka už natáčíme dlouho, dlouho docela, nevím, jestli tam něco ještě prostřihnu, uděláme si ještě tu jednu kašnu, teda co jsme chtěli, tak kašnu, furt říkám kašnu, ale je to studna. Takže tady bude takhle vchod, dva bloky minimálně půlko, takže tady, takže dva bloky docela, čtyři, takhle daleko, jo, to už by mohlo být. Širokou studnu. Tak, kvintu. Takže se vám voda bude doplňovat, když tam takhle dáme. Veliký z vodu máme. Oni tři by měli bohatě stačit, ale člověk nikdy není. Ale podle mě normálně na tohle vodu by měl ty režvému, tak se vždycky doplňuje více. Jako studna, jasný. Tak to funguje, teďka by to chtělo schody. Řekl jsem schody, tam to něco jiného. Tak schod, schod. Tak, tohle byl základ, teďka tady dáme ty kamenné tyčky. A to přijde střecha, mám ještě jednu. To taky mizí rychle, to akáciový dřevo. Tak, trefím se tam. Tak, tady postavíme. A je hotovo a nebojte se, nezvláznil se vám počítač, ale mě vyplo nahrávání a zpětný dokumentovávání tohodle mýho stavění. Bylo fakt hrozný, takže jsem se rozhodl to udělat timelapsem a jenom vám teda řeknu, že stavím šibenici. A takže se podívejte na timelapsík, aspoň z té stavby, nechtěl jsem to jen tak jako střihnout a říct, hele, tak jsem to postavil. Ale zase na druhou stranu dokumentovávat to fakt nešlo, protože mám tam tolik failů, že
prostě jsem říkal, to fakt nejde, takže takhle tam lepřík. Tak pojď Doro, pojď. Takže lidi, tohle je Dora a tahle slepička mi vypustila všechny slepice na svobodu a zůstala tam sama a myslela si, že na to nepřijdu, ale to se spletla. Takže pojď Doro, tak Doro, jsi odsouzená k smrti a to pomocí šibenice. Tak pojď, půjdeš pěkně na místečko. Tak tady, na místečko jsem řekl. Pojď na místečko. Tak, na místečko, šup, pověsit. Nějaký poslední přání máš? Takže ne. Dobře, takže řekni s Bohem. Tak, chudinko. Tak, je to hotový. Ale tam mám lano. To by se mi ještě hodilo. Tak ne. Tak to ještě odkopem. By se hodilo nějaký sbírací zařízení. No, i když. Já to tak často používat nebudu, tu šibenice, je to spíš jen tak jako na okrasu, ale... Tak, zaděláme zpátky. A je to, takže šibenička je hotová, funkční. A myslím si, že i vypadá dobře, pro ten efekt je to dobrý, akorát tomu je škoda, že to lano tam nezůstane. Že až se odhlásím, přihlásím, tak to zmizí, nevadí. Tak, já bych to bral teda za ukončený. Studnu máme hotovou. Šibenici taky, takže těm, co tady vydrželi, děkuji teda za zhlídnutí. A jestli můžu poprosit, zanechte mi teda komentář s tím, co se vám na dílu líbilo, nelíbilo, co byste změnili, ať vím, jak mám dále pokračovat. A to je vlastně všechno, takže jo, já doufám, že se vám to teda líbilo a u dalšího videa zase zatím ahoj.